Ahoj všichni, já vás zdravím v Udělej si sám. Vítejte teda v dalším videjku, který bude zase experiment. Mám tady tyhle ty Orbis perly. Mám tady gliby. No a vodu. Já jsem si říkala, vzhledem k tomu, že ještě je docela teplo, tak zkusíme takový efekty. A myslím si, že gliby jsem ještě nikdy nenechávala zmrazit. Takže jsem na to docela zvědavá. Prostě jsem zvědavá, co to udělá všechno dohromady. Takže podíváme se, jak se to rozpustí. Zelená už je pěkná. Musíme samozřejmě počkat, než se to rozpustí, takže takhle to vypadá po pár minutkách. Mám tady silikonovou formičku, tu budu používat na to zmrazení. No a teď tam dám ještě ty perly. No a teď přesto zaliju ten sliz. Takže všechno jsem to zaslizovala takhle. Zamíchám. A jsem dost zvědavá na to, jak to bude vypadat zmražené. Takže takhle to vypadá. Krásně to stvrdlo. A vypadá to hodně zajímavě. Třeba ty velký perly, ty jsou tam krásně vidět. Byly průhledný, teď jsou bílý. Takže tady je to takový neprůhledný už. No a když přesto přejedu a zahřeje se to těma prstama, tak to trošku se lepí. Vidíte. No a já to teď dám ještě znova do horké vody. Uvidíme teda, co se stane zpátky. Tak to vypadá fakt brutálně slizově. Sliz mi protíká skrz prsty, takže to je docela zajímavý experiment. A teď se dívám, ty perly nejdou skoro vidět. Ty se asi nějak zničily. Nebo tam plavou, já je nevidím. Já to nechám úplně rozpustit a pak uvidím. Takže celý se to rozpustilo. Sliz je sliz a tady jsou ještě takový ty zbytky těch perel. Takže ty se fakt rozbily. Jo, tady jsou nějaký zbytkový. No, takže stůl jsem si tady úplně zasvinčíkovala. Takže já to musím hned uklidit, to je hrůza. Takže doufám, že vás to video bavilo, že to byl hezký experiment, budu mít radost určitě, když dáte palec nahoru. Pokud máte teda další přání, napište, odebírejte, zmačněte na zvoneček a já se těším příště. Ahoj.